Dámy a pánové, vítám vás u další epizody k téhleté peckové Star Wars gamesce. V minulé epizodě jsme dorazili na planetu Bongo, což je takováhle zarostlá kamenná planeta, a potkali jsme tady droidíka BD-1, což by do budoucna měl být náš parťák. Takže jo, hned se pustíme do dalšího průzkumu a uvidíme, co tato planeta skrývá. Tak to je on, droidík. Whoever I'm supposed to find must be waiting there. OK, přidání úkolů. Jo, to asi chápem. Teď nás to učí ovládat mapu, dobrá. Přiblížit, oddálit. A QE máme jakoby stupně. Tak červený budou zavřený místa, žlutý kam se můžeme vydat, OK. Takže jo, my jsme teda vylezli nahoru, tamhle už vidím nějaký enemáčky. A trošku to tady prozkoumáme. I sense something over here. Jo, to byla takový krabi hnusný. Jo, dobrý. Oh, nice. Chtěl jsem říct, dobrý, že jsem dá kritický útok, ale nečekal jsem, že je rozpůlíme dva naraz. A nezlobím se. Tak, co pak tady máme? A hned jsem si nechal narvat. No, musím to trošku vychytat. OK. Tak máme tady i nějaký kodex, takže si můžete pročíst, co vlastně nacházíme a tak. A tady to vypráže nic víc nebylo. Nemůžeme poslouchat, musíme jít úplně jinam, než kam nás vede příběh, aby jsme prozkoumávali a nacházeli nějaký fajn věcičky. Any ideas? Gotta get across this gap somehow. A zipline? Aha, lanovka, OK. Whoa! Oh, tak to je nice. How'd you know that would work? Pěkný. Wait. Tak další meditační místo. Dovednosti nemáme, jenom si odpočineme, ať se nám doplní ta troška hápek. Docela se mi líbí, že ten BD má vlastní dubbing. Je takový cool. A kytka nás zastavila. Zavřené z druhé strany, OK. A kam já chci jít? Tudy, anebo tam, kam nás vedl. Hele, půjdeme zatím tady. A potom se když tak vrátíme a určitě to tady doprozkoumáme. Just like back at the scrapyard. Hold on, BD-1, I'm coming. Oh, ty chudák BD. A my vlastně na F-ku máme ten těžký sek. Tady máme zase nějaký. Echo se to jmenuje, že jo? Whoever lived here used this room for storage. They kept food and supplies. Takový špajzík. Jasný, takže jenom takový běžný info. Hey, that was pretty brave. You okay? Wait, I can help you with that. Will you let me? Má ťapinku zraněnou. Okay.
Well, your scomplink is busted, but this should help you get moving for now. Okay, try that. The vault. Yeah, that's where I was headed too. Okay, well, first we gotta figure out a way out of this place. Okay, týmu jsme pomohli a hele. Upravování swordu. Nice, takže co tady máme? Barvy? Teď máme modrou, my máme nějakou deluxe edici, takže máme tady ještě oranžovou, ale... Hele, proč ne? Můžeme si dát. A už tady máme další možnosti. Migetské tažení, to vypadá fajn. Hele, proč ne? Uděláme si ho do jedné barvy. A svítilna... slitina. Ale jo, necháme ho jednobarevnej. Takže jo, úpravy meče tady jsou, ono to nic nepřidává, žádný staty, moc hezký. Žádný staty a tak, jenom to je vizuál. Stejně jako, když máme tady přizpůsobení, tak si můžeme měnit pončo. Jo, mně se líbí to základní. Bílýmu můžeme hodit barvu. Ten by vypadal docela dobře, takže proč ne? A naší lodi Mantis můžeme taky změnit barvu. A tu nechám modrou, ta se mi takhle líbí, takže asi tak. BD, dobrý, jdeme pokračovat. Don't worry. I'll find my own way out. Tight fit, but this should work. Je to těsný, no jo. Jasně, pravým tlačítkem si můžeme posvítit. Those vines look like they lead somewhere. Hope they're sturdy. Tě udržej, neboj. A trošku elektřiny, jo? Čekal jsem to. Yeah, I'm all right. A léčení, konečně se můžeme healovat. Healing stem. You're full of surprises. Je celkem pěkný, jak to jakoby vystřelí nahoru, to se mi moc líbí. That's better. Thanks, little droid. Okay, let's try this again. Okay. Here, hop on board. Takovej roztomilej špunt. How'd you get here? Jasně, pomocí kvéčka, léčivý stimulanty. Never known a freak. Fine. Kapitola 1, klidně si to stopněte a přečtěte. Careful droid. Can't argue with that. Takže zkrátka, to je dolů, jasně. Jo, a teď máme neomezeně mapu, můžeme používat. Už jsme blízko. Tady nic není, že bych se tady ještě porozhlédl. Nějakej enemák. Au. Jako ten timing musím hodně vychytat. Protože na tady tu obtížnost celkem bolej, takže... Na to musíme maličko zapracovat. A když už běžím. Tady je ještě spousta míst, kde jsme nebyli. Mapped everywhere we've been. Okay, takže musíme dolů tady do toho žlutýho.
Nahoru dolů, jasně, jo. I can't make it over there. We gotta find another way. Dobrá. Takže jo, to bylo tady tím směrem. A hned bedínka. Nice. Where are you going? Ne, jak tam zalít, hej, tak to je moc pěkný. Čekal jsem, že to budeme čistě prohrabovat, ale ne. A nové pončo. Nové pončo, ale jak jsem říkal, je to jenom vzhledový, takže když něco uvidíme, tak samozřejmě vyzkoušíme i ty nový ponča. Ne, že ne. Tak tady se dá jít dolů, tam já ještě nevím, jestli chci. Nicméně, máme tady meditačku. Odpočinek, jasně, oživí všechny nepřátelé. Nicméně, my si odpočineme. Dovednostní body nemáme, takže není potřeba používat. This tool was used by someone eager to reach the vault. Jasně. Že to používal někdo, kdo se tam chtěl dostat, takže fajne. Tady nic a znovu lanovka. Moc pěkný. Wow. Nevšímej si nás. Dobrý. Ty vole, mega žába. Scanning again? Good job. A silná příjí. To není úplně fajn, já s ní teď fajtit nechci. Ty vole, a bolí. Tak nás zrovna přežvejkla. Tak ale. Tak to jsem podělal. Hodně jsem to podělal. Jasně. Jo, takže tady to je trošku jinak. Tady vlastně ty zkušenosti nezůstanou na tom místě, ale v tom daném animákovi. OK. No, samozřejmě jsem chtěl ukázat, jak se tady i umírá, že jo. To byl záměr. Když já mám problém i tady s těma malejma mobkama. Tady se bude pak dát běhat po zdech nebo něco. Bažená krysa. A nice, ono stačí ho jenom jednou seknout. Aniž bychom ho teda museli zabít. To je fajn. Taky víc friendly to je. A máš to. Slizoune. Ogdo. OK. Asi si o tom můžete přečíst víc? Hej, pust mě! Jak jsi mě obejmul?
Tak, máme tady meditačku, což je fajn. A máme dovednostní bod, takže hned mrknem, do čeho bychom šli. Takže my máme tohleto návku podržením k cíli přiskočí, což by nebylo úplně marný. Zvyšuje hodnotu zdraví. Hele, asi půjdeme do toho přiskočení. Jo, to vypadá dobře. Proč ne? Tak, a my bychom se mohli vrátit a ne, asi nemůžeme. OK. Tak, co tady na nás vyleze? Ale vypadá to, že nic, což mě překvapuje. Čekal jsem tam tady nějakou pořádnou potvoru. Jo, taky vidím nějaký hnus na zdi. Oh. OK. Try again. Běhání jako v Titanfall 2. Yes, the path is difficult. It may seem impossible, but with persistence and the force as your ally, you will overcome any obstacle. You will master any path. Now, do what you must to reach me. OK, udělám vše, abych se k tobě dostal. Rozeběhni se, jasně. OK. Tak to asi půjde. Běh pozdě. Nice. Hned vyzkoušíme a jo, to půjde. Dobrá, takže díky tomu... Jo, nová oblast se nám otevřela. OK. Nicméně díky tomu se právě budeme dostávat i do nových oblastí, na co se docela dost těším. Hej, to vyšlo docela dobře. Nečekal jsem to. This area was used for meditation. There's someone familiar with the Jedi Order. No, to už nebylo úplně potřeba. Chci si je naskenovat? Skenuj. Ne, rybičky skenuje. Obývají vodní plochy, fajn. Tak, a kam my? My teď se musíme vrátit vlastně zpátky. Tak to bylo hodně špatný. Tak ještě jednou. Jinak, jak se vám zatím Jediská hra líbí? Tak mi písněte do komentů. Ale žádný moc spoilery, chci si to trošku ten příběh taky užít. Tak, co my uděláme? Odpočinek, tím se nám doplnějí hápka, sice se nám resnou i mobky, ale to nám zase tolik nevadí, jsou to XPčka, takže proč ne? Toto běhání tady je docela na pohodu. A bdínka. Vleď tam. Nový spínač na meč. Fajn. Tamhle jsme byli? Nebyli. Tak, tady si můžeme k meditaci, ale ještě se chci podívat tady nahoru. Hmm.
chill, hoši. Hej, hej, hej. Tak ale už. No. Trošku hápek nás to stálo. Sploxové. To je hnus. Stim. Děkuji. Grateful. Tak, kam já chci? Mrknem tady nahoru. Ty krávo, co to tamhle je? Jako proti tomu budu taky fajtit? Doufám, že ne. No, uvidíme. Tak co tady máme? No tak ale. Au, au, au. No. Musím to trošku vychytat. Líbí se mi, jak spolu furt mluvěj, to je moc pěkný. Takovej přátelský pokec. No a tady jsme vlastně na druhý straně. A rovnou tam asi zajdem. No a to běhání je fakt fajn. Racy there? Whoa, it's on. Jak cupitáne, ty. Nejlepší droid. We're not finished yet. Okay, you probably would have won. Probably. No, meditačka. Což teď potřebujeme, protože jsme dostali celkem přehzůbu. A dovednostní bod nemáme. To mě trošku mrzí. A chci, ať se nám doplnějí ty steam packy. OK, naskenuj. Well done. Obětiny. Ono je fajn takhle to prozkoumávat, protože co jsem si všiml, tak za to dostáváme XPčka. Jo, zase si můžete přečíst. Tak tam se mi teda fakt moc líst nechce, no. Počkej, pokladnice. Amazing. No, tak to jsem nečekal. A je i fajn, že ten BD vás upozorní, když na něco přijde. You all right, BD? Well done, whoever you are. You have passed the test I left behind and gained access to the vault and this recording, one of many encrypted logs stored in the droid. I am Master Eno Cordova. I may not know your name, but I know your purpose. The fate of the Jedi Order lies in your hands. This place, this vault is a sacred temple built by a vanished civilization known as the Zephyr. Meditating here, I was granted a premonition through the Force, a vision of doom. I have placed inside this vault a Jedi holocron containing a list of the names and locations of young Force sensitives throughout the galaxy. Ahead, you will find the inner chamber of the vault, but also another test.
I can only trust this holocron to someone who has followed my path and understands. Seek out the hidden tombs of the three sages and learn to perceive the mysteries of the Force as the Zepho once did. In this droid, you will find everything you need to succeed on this journey. Go to the Zepho homeworld. There, you will find peace in the eye of the storm. Good luck, Jedi. And may the Force be with you. I guess you are the someone I was supposed to meet. You know, I've been alone for a while now. Without any purpose, just hiding. There's no way to live. Not for a Jedi. Or a droid. Maybe Seer was right. Maybe we're done hiding. Hey. You want to meet some, friends of mine? Tak jo, dostali jsme akorát další úkoly. To je taková normálka. A poletíme se zřejmě podívat na jinou planetu. Tak znovu si to můžete přečíst. A mrkneme na mapku. Je to nějaký uzavřený, tam se nedostanem. Já bych to určitě strašně rád tady ještě i prozkoumal. Tak radši si to tady zameditujem. Nemáme dovednostní body, to mě trošku mrzí. Takže jo, to bychom měli. A tohle to bude pro dnešní epizodu vše. Bude takhle trošku kratší, abych je chtěl nahrát fakt půl hodinky. Možná díl, uvidíme, jak nám to dovolí příběh, ale tohle to bude pro dnešek vše a my se spolu uvidíme u další epizody. Tak dík moc a čus.